Davide, co jsi to dal, ukáž. Pijte Red Bull. Ty nic nemáš, ty autisto. Ty máš, vole, nový G-Shocky nebo co? Tak co znamená R? Radio. R znamená... Ride. Ride Blue. Cool. To je Ride Cool, vole. Nebo Ride Cola. Tož co, Vojto, tož říkej něco jako... Jako jo, dneska super bude, takže na to počasí. Teďka tady na hovno počasí. Taky bych řekl, dámy a pánové. To máš nový T-shirt, jo. To je doma taky, no, to je modrý. Já nenosím, nemáte někdo na plast? Mě se ho hrozil třeba ten palec na gripu. Musíme zaostřit. Tak když natáčíš, asi skoro úplně mimo. Pěkný, ne? Tady David. David chce taky něco říct, takže taky jsem tady, dobrý den. Je to hrozně divný pocit, vole. Že je to taky divný. Jsem Vojta. Vidíme po výšce 16 sekund. A ukážu ti, jak se skáče schod. Ale dobrý. Kurva. Tady je David. Ahoj Davide. Řekni nám něco. Výborně, děkuji. Hej vole. Vojta Blaťák. Showy. Hej. Ten, co ti vypadl z kapsy. Kde? Je jako předtím. U zastávky. Ty vole, on mi vypadl nějaký. Špinavý. Dneska z toho něco sestříhám. Dobře. Dívejte, Vojta má krásný nový skate. Je to deska Ambassadors. A jmenuje se to, podle Vojty se to jmenuje Bílá bazuka, dámy a pánové. Kolečka Bones. Tracky Minilogo. Ložiska taky miniloga. Red Bull. A Vojtovi boty jsou jánosky. A vidíte? Hrozně pěkně to jezdí. Hej, já na to nechci moc šlapat teďka. Jak už šlapnu to. Dobrý, vole. Chceš nějakou tu fotku? Fotku? Aha. Teďka? Třeba. Počkej. Tak počkej.